Možná začnu otázkou do pléna, kdo z vás přijel do Olomouce vlakem? A kdo měl ve vlaku dobrý signál mobilního telefonu? Skoro nikdo, pro ty, co se nechtěli otočit. A to je právě ten kámen úrazu. Děkuju. V podstatě, kde my se dneska nacházíme? A já pevně věřím, že v průběhu toho dnešního vystoupení vám přinesu jenom samé pozitivní zprávy. V České republice na železničních koridorech je mobilní signál, jenomže ten signál je 4,5 metry nad kolejnicí a je relativně slabý, což znamená, že se nedostane do vnitřku té soupravy. Pardon, jenom to technicky vyladíme. Tak to ještě restartujem. Tak, tady to, co teďka vidíte, tak je přesná citace programového prohlášení vlády České republiky, která říká, vytvoříme takové podmínky, aby všechny hlavní vlakové koridory měly kvalitní pokrytí mobilním, hlasovými i internetovými službami i uvnitř vlakových souprah a v tunelech. To je velmi pozitivní zpráva, která v praxi znamená to, že vláda vyslyšela naše připomínky, které směřovaly k analýze celého problému, kde je vlastně ten zakopaný pes, a začlenila pokrytí železničních koridorů do takzvaného plánu, které jsou financovány z Národního plánu obnovy, kde je na tuto aktivitu alokována zhruba 1 miliarda korun. Zároveň, jak jsem mluvil o tom, že máme už signál na těch koridorech, tak na sklonku minulého roku Český telekomunikační úřad potvrdil, že z hlediska plnění licenčních kritérií jsme splnili to, co jsme splnit měli, to znamená, že na těch koridorech ten signál je, ale není tam kvalitní natolik, aby se dostal do vnitřku té soupravy. A já teďka ještě předtím, než budu mluvit dále, tak vám pustím jedno video, které vám to vysvětlí trošku dopodrobna za použití v obrázku. Určitě to dobře znáte. Nasednete do vlaku a chcete využít svůj čas k práci, nebo se naopak těšíte na zasloužený odpočinek v nabitém dni. Jenže ouha, české železnice a mobilní signál ani v 21. století jaksi nejdou dohromady. A cesta vlakem se tak stává zenovým cvičením. Jak je to možné? Mobilní signál podél železničních tratí je ve většině případů dostačující. Problém je, že se nedostane dovnitř vlakové soupravy. Proč? Moderní vlaky totiž mají pokovená skla kvůli odrazu tepla, která v podstatě fungují jako zrcadlo. Kromě tepla však odráží i mobilní signál, a to je kámen úrazu. Stávající situaci může vyřešit instalace antény a takzvaného opakovače do každého vagónu. Tak jako je tomu v Německu či v Rakousku. Anténa zachytí mobilní signál zvenčí a opakovač pak zajistí šíření mobilního signálu uvnitř soupravy. Tento krok ale musí podniknout samotný dopravce. Operátoři nemohou provádět úpravy na soupravě, která jim nepatří. Pro zajištění kvalitního signálu ve vlaku je tedy potřeba, aby dopravce nainstaloval opakovače do stávajících souprav a při koupi nové soupravy vyžadoval opakovač jako základní součást výbavy. Cestování vlakem se v dnešní době bez dobrého mobilního signálu neobejde. V minulosti jsme za mobilní operátory iniciovali pokrytí pražského metra. Teď je na řadě zajistit pokrytí ve vlacích. Společně se správou železnic, železničními dopravci a Českým telekomunikačním úřadem se nyní snažíme najít cestu, jak vám při cestování zajistit signál v kvalitě, na kterou jste zvyklí. Tak a abychom byli úplně féroví, tak to, co jste viděli na tom videu, byla jenom jedna část toho projektu. To byla ta část projektu, že
potřebujeme do těch vlaků dostat opakovače, ale abychom v tom vlaku, i když tam budeme mít ty opakovače, měli ten signál skutečně kvalitní, a to kvalitní tak nejenom, že si zavoláme, ale i kvalitní, že po dobu cesty z Prahy do Olomouce si pustím Netflix a budu ho moc sledovat na svém tabletu svůj oblíbený seriál, tak potřebujeme zahustit síť vysílačů, které jsou podél těch tratí, a to sice zahustit tu síť vysílačů nad rámec licenčních kritérií. A teď si pojďme říct, co to znamená nad ten rámec licenčních kritérií. Aktuální licence říká, že úroveň signálu má být nějakých 114 decibel ve výšce 4,5 metru nad kolejnicí, a ten projekt, který mobilní operátoři v tuto chvíli dávají společně se Správou železnic a Ministerstvem průmyslu dohromady, počítá s tím, že my na těch čtyřech hlavních vlakových koridorech ten signál zesílíme na nějakých 83 decibel. To znamená, bude zhruba o 25 decibel lepší, než je ten signál, který máme povinnost tam zajistit z licence. Jenom pro techniky, ta současná souprava, která, nebo ty soupravy, které po těch koridorech jezdí, tak ten útlum se pohybuje někde od 12 až do 45 decibel podle typu soupravy. Prakticky největší útlum mají soupravy, které mají vevnitř takzvané kupé. To znamená, to jsou primárně ty starší vlaky. Co to v praxi znamená, že potřebujeme zahustit síť vysílačů? Celý ten projekt počítá s tím, že se podél těch železničních tratí postaví nově zhruba 203 vysílačů. Těchto 203 vysílačů bude rozděleno zhruba na polovičku. Polovičku z těch 203 postaví Správa železnic v úseku toho koridoru samotného. A druhou polovičku s největší pravděpodobností postaví operátoři mimo ten koridor. To jsou typické případy, když třeba ta trať jede do zatáčky, je tam nějaký kopec, tak se z hlediska efektivity investic vyplatí dát jeden stožár nahoru na kopec, který osvítí celý ten oblouk, než dávat dva stožáry podél trati, protože by jich prakticky muselo být víc. Takže ten projekt počítá s tím, že těch stožárů tam bude zhruba 203 a těch 203 stožárů by mělo zvýšit ten signál na zhruba 83 decibel. Národní fond obnovy počítá s tím, že by pomohl zainvestovat pasivní infrastrukturu, to znamená výstavbu těch stožárů jako takových, takže vyroste nějaké železo, k tomu železu se dotáhne nějaká konektivita, nějaká elektřina, a zároveň má druhou kapitolu, která počítá s tím, že by se z těch peněz měla investovat ta infrastruktura, která souvisí s opakovači, to znamená, že dopravce zastaví nebo odveze někam ty své vagóny, tam se ty vagóny rozeberou, vyndá se tapecírung, natáhnou se tam různý dráty, kabely, krabičky, kterým říkáme opakovače, zase se to dá celý dokupy a vlak bude jezdit a bude ten signál mít vevnitř. Takže to jsou vlastně dvě důležité věci, které se musí stát, aby celý ten projekt fungoval dobře. Nevymýšlíme kolo, tady tu logiku toho, že musíme jak zesílit věže, tak instalovat opakovače, tak jsme nevymysleli sami, ale inspirujeme se tím, jak to funguje v Rakousku, jak k tomu přistoupili v Německu. Je to jediný funkční řešení, který vede k tomu, že skutečně pak, když si tam pustíte ten Netflix, tak to bude fungovat dobře. Pokud budeme kupovat jenom opakovače, nebude to fungovat dobře, a pokud budeme stavět jenom stožáry, opět to nebude fungovat dobře, takže by to obojí byla zmařená investice. Ty projekty, nebo tady ty kroky se musí dělat komplementárně ve vzájemné synergii. Instalace opakovačů, co znamená v praxi? V praxi to znamená, že máme vlastně tři druhy iniciativ, které se na úrovni státu musí rozeběhnout. Ta jedna iniciativa je, že všechny nové soupravy, které dneska bude český stát objednávat, případně soukromí dopravci, tak už by v základu měly mít opakovač signálu. Měla by to být stejná podmínka, jako když ten dodavatel nebo ten objednatel chce, aby tam byl pěkný záchod, nebo aby tam byla zásuvka vedle sedačky na dobíjení mobilních telefonů, případně notebooku, tak stejně tak by měl poptávat, že tam bude opakovač. My tady v tom
Tady o tom jednáme intenzivně s ministerstvem dopravy. Zdá se, že se podařilo stát dostat do pochopení, že toto je podmínka nezbytná pro to, aby vlaky v následujících letech byly připravené na 21. století, takže to si myslíme, že chápou. Druhá věc je, že potřebujeme dostat ty opakovače do těch starých souprav, které už jsou vyrobené. Na to by měl právě pomoct ten fond obnovy, kde by měly být k dispozici finanční prostředky, kterými by se tohle zadotovalo. A třetí oblast je dopravní obslužnost krajů. To jsou ty známé například vlaky City Elephant, které jezdí v okruhu 50 kilometrů od krajských měst. A tam je opět požadavek na to, aby kraje, když objednávají tu dopravní obslužnost, tak aby žádali ty dopravce v rámci toho výběrového řízení, požadovali, aby stejně jako pěknou toaletu tam byly opakovač. Když se všechny tady ty tři kroky splní, tak máme vlastně tu kolejovou železniční infrastrukturu připravenou na to, aby když se signál okolo tratí zesílí, tak aby uvnitř těch souprav byl skutečně kvalitní. Ještě možná bych k tomu připomenul, není to o tom, že celý ten projekt bude platit jenom stát z fondu obnovy, je to samozřejmě i o investicích jak operátorů, tak správy železnic. Operátoři jsou připraveni investovat veškerou aktivní technologii, která se na ty věže musí pověsit, to znamená antény, to znamená provoz, stejně tak správa železnic. Bude muset s velkou pravděpodobností nějaké investice udělat ze svých vlastních kapes. Na druhou stranu v tuto chvíli jsme ve fázi vzájemné synergie jak se správou železnic, tak mobilními operátory, tak ministerstvem průmyslu. Myslíme si, že jsme ve fázi, že se všichni chápeme. A pokud bychom si položili otázku, co je vlastně největší hrozbou, co by mohlo celý ten projekt zhatit, tak je to, že se ta výzva, která se musí vypsat z toho Národního fondu obnovy, že se nestihne vypsat včas. Ty alokované prostředky, které už v tom programu jsou, tak podmínky Evropské unie říkají, že ten projekt musí být dokončen do konce roku 2025, to znamená, že musí stát a musí fungovat. Všichni známe, jak dlouho to tady trvá se stavebním řízením, s povolováním staveb. To znamená, my jako operátoři říkáme, že abychom to dokázali zvládnout tak, že budeme mít klid v duši, tak potřebujeme, aby výzva byla vypsaná do léta letošního roku. Pokud do léta letošního roku vypsaná nebude, tak každý měsíc znamená zvyšování rizika toho, že i když se pak třeba vypíše o půl roku později, tak operátoři se do ní nepřihlásí, protože rizika převýší to, že by pak na tu dotaci si mohli sáhnout. Je potřeba říct, že celý ten projekt vlastně z pohledu ekonomického smysl nedává, je ztrátový i za toho předpokladu, že tam započteme ty dotace ze strany státu a vlastně to dokazuje i ten současný stav, protože kdyby ten projekt ztrátový nebyl, tak už bychom dneska ty železniční koridory měli pokryté. Kdybychom to nějak zhmotnili do nějakých finančních prostředků, tak těch 200 vysílačů a ty opakovače do vlaků znamená investici v řádu zhruba 1 miliardy nebo 1 až 1,2 miliardy korun. A teď si představte, že vlastně tady tu konektivitu dáváte do míst, kde vám jednou za 4 hodiny projede vlak, v kterém sedí 200 lidí. Takže z pohledu ekonomické efektivity to smysl nedává. Na druhou stranu je zde velký zájem státu, že chce mít kvalitní železniční koridory, v kterých bude mít konektivitu a chce, aby lidi mohli cestovat a využívat technologii 21. století. Operátoři to vnímají podobně a proto jsou připraveni do toho projektu investovat i ty vlastní prostředky do těch aktivních částí. My jsme si dělali před několika měsíci průzkum, který nám měl pomoci vůbec odpovědět na otázku, jestli o to někdo má zájem, jestli lidé, občané, kteří vlakem cestují, jestli vůbec chtějí v tom vlaku ten signál mít. A vyšly nám z toho docela zajímavé čísla, které nás samotné překvapily. V podstatě 50% lidí nám řeklo, že by chtěli, aby tam ten internet byl, a když by tam byl, že by v 50% případů preferovali cestu vlakem. Vyšlo nám z toho, že jenom 6% lidí se v tom vlaku dneska k internetu nepřipojuje. My jsme čekali, že to bude tak 30%. To nás velmi překvapilo.
4 z 10 cestujících byli spokojeni s tou kvalitou, ten zbytek spokojen nebyl, takže je vidět, že ta kvalita zatím není ve stavu, aby jsme na to mohli být všichni hrdí. Další téma, který nás překvapilo, byla bezpečnost. Všichni známe, že tím, jak se nám dostala konkurence do těch vlakových souprav, tak to znamenalo, že se tam rozvíjely různé služby typu budete mít Wi-Fi připojení v té vaší soupravě, jenomže to Wi-Fi připojení je pochopitelně závislé na tom mobilním signálu, který je venku, takže všichni to známe, i když tam tu Wi-Fi máme, tak to neustále padá. Navíc 31% lidí si myslí, že ta Wi-Fi v tom vlaku není dostatečně zabezpečená, že to není dostatečně zabezpečený kanál. Lidé daleko víc věří tomu svému připojení, který mají přes svého mobilního operátora ve svém mobilním telefonu. To považuje za bezpečné 69%. Další věc, na kterou jsme se tehdy ptali v tom průzkumu byla, jestli si lidé myslí, že by se stát měl finančně podílet na tom, aby se ty opakovače do těch souprav dostaly, a 8 z 10 lidí si myslelo, že nebo odpovědělo, že ano, že by to stát měl podporovat všemi prostředky, kterými může. A více než 80% lidí souhlasí s tím, aby ten projekt byl dělán ve vzájemné synergii všech zúčastněných subjektů. To znamená, ono to ve svém důsledku není a nebude nikdy jenom projekt mobilních operátorů, ale bude to projekt na jedné straně mobilních operátorů, na druhé straně správy železnic, na třetí straně ministerstva průmyslu, na čtvrté straně vlády České republiky, která to má ve svém programovém prohlášení, a na té páté straně to bude projekt 10 milionů občanů České republiky, kteří se svezou ve vlaku a budou tam mít kvalitní internetové připojení. Tím bych asi se dostal na konec své prezentace a je prostor pro vaše otázky, jestli nějaké máte. Já, jestli se můžu zeptat. Jestli jste někde neměli nějaký problém třeba s drážním úřadem ohledně těch repeaterů, který jste instalovali nebo který chcete instalovat třeba do těch City Elefantů, což znamená vlaky, jednotky, staré třeba 20 let. Jo? Protože vím, že třeba když se dělaly ty nehody a tak dále teď vlaku a byly nějaký názory, hele, tak tam nainstalujte nějaký GPSky, ať aspoň prostě je povědomí o tom, kde ty vlaky jsou, tak vím, že to bylo zastavené, že to není možné, že by ten vlak automaticky byl vyškrtnutý kvůli homologaci a tak dále. Tak jestli něco takového podobného jste neřešili, děkuju. Zatím jsme žádný takovýhle trápení neřešili. My jsme v relativně vysoce intenzivní debatě se správou železnic, jakožto majitelem těch kolejí, protože, jak jsem říkal v tom úvodu, my potřebujeme postavit 203 vysílačů a zhruba polovička bude na území toho koridoru. To znamená, v praxi ty vysílače bude stavět správa železnic. My jsme původně si mysleli, že využije ty svý současný stožáry, který má na GSMR, ale ukazuje se, že ta jejich statická únosnost je tak nízká, že to jednoduše neunesou, ty nové technologie, takže se ty stožáry budou muset stavět nový, ale je nám všem jasný a i tam jsou speciální pracovní skupiny techniků, který s těma lidma ze správy železnic právě řeší to, aby se to vzájemně nerušilo, aby tam nebyly nějaké interference s tou bezpečnostní strukturou, kterou správa železnic vysílá, takže určitě ten aspekt řešíme a je pro nás důležitý. Děkuju moc.